a pánové, Kryptová zvládla vyřadit Inside Games a poslat je do druhé ligy a ještě si vybojovat jednu BO5. -ku. Já tady vítám hra, tak Filipe, vítej a první pocity po tom, co jste zvládli vyhrát. Čau, čau. Tak abych pravdu řekl, tak jsem si moc nevěřil do té ty BO5, protože posledních pět nebo šest scrimů, co jsme scrimovali, jsme prohráli každou hru a vyběhli jsme každou hru, takže našel jsem do série jako moc šťastný, ale teďka jsem jako docela rád, jako, že jsme vyhráli, no, a že, že to nevypadá tak, že jsme tak bez zubí na riftu. Jak ti vlastně pomohla třeba světávská fabrika v nějaké motivaci nebo mentálním refreshi? Užil jsi vlastně event? Jako světově mi dali hrozně dobrý refresh, když si z těch světov moc nic po půlnoci. Ale jo, přestávka po screen, jako určitě pomohla a Doufám, že takhle dobře budeme hrát ještě za dva dny proti Glor. Ok, Jak vlastně vnímáš síly týmu Glor, protože oni se nám v rámci sezóny představili hodně silně individuálně, ale taky do toho relegationu udělali velký kus práce, tak kde třeba vnímáš jejich silné stránky, jejich slabiny a jak vlastně vnímáš ten matchup do nich z vašeho pohledu? Mm. Jako já jsem koukal na těch, ry spíš jako, jako očkem, nikdy jsem neviděl ty celé hry, ale vypadají jako silný soupeř. A mm, mají maj decent bot lane, mid lane, mají importovaný mid, top. Takže podle mě je to decent soupeř, určitě to nepodceníme, ale záleží na tom, jak budeme hrát my, ale no, než yeah. jako, jak budou hrát je vlastně to, co jste nám dneska ukázali, třeba trochu víc stíhnout k tomu scalingu, hrát hodně crowd controlu, ten recept, který jste si našli a který vám třeba fungoval, i když třeba ne v těch nedávných skrimech, tak je to jednodušší League of Legends, něco, co jste si sami řekli, že bude asi nejlepší cestou? No, určitě. Eee, chceme víc rád komfort pro nás, když, jak si říkal, to CC a, a na mě to hypercarry, jestli to je možné. Hmm. Oh, nechce, nechceme se moc jako držet týmety, prostě chceme hrát ty naše komfortpiky, protože uh, poslední měsíc, poslední dva týdny jsme na tom nebyli nejlíp, mentálně. Hmm. Prostě jsme, jsme si řekli, že prostě, OK, whatever, prostě budeme rád to, co umíme a stojíme si za tím. OK, já ti budu přát hodně štěstí, aby vám to v pátek fungovalo tak nejlíp, jak umíte, aby jsme dostali co nejlepší League of Legends. Teď máš prostor říct něco komukoliv, chceš na závěr, co si přeješ, je to tvoje díky všem, co nám fandili a, kryptově, která už jakože neexistuje, takže jestli se najde nějaká orga, která hledá pět ráčů talentovaných, tak nám může to napsat. A no a snad další další pětka bude vypadat stejně dobře, jak proti Inside Games za já ti přeju hodně štěstí, přeju štěstí i klukům a ať se vám daří i třeba s výběrem nové organizace. Pojďme si teď ještě zrekapitulovat zápas v Mastercard akci utkání.